Tak dobrý den, protože jsme na těch britských ostrovech a měl jsem požadavek, abych udělal anglickou svíčkovou a vnouček už je větší, takže taky má rád stejky, takže jsem tady koupil britskou svíčkovou hovězí. Takže první, co udělám, je, že si to samozřejmě musím rozbalit a tu šťávu z toho vylejt. Už jsem si tu svíčkovou vyndal asi hodinu předtím, než to tady začínám dělat. Takže si tadyhle uříznu tu špičku, z toho si pak uděláme nějaký biftek. Tady taky si uříznu ten palec, z toho třeba uděláme tatarský biftek. No a tohle to si takhle očistím, to znamená, že tu blánu podpíchnu, ten nůž otočím takhle jako trochu nahoru. No a ty blány z toho takhle pomalu a opatrně sundám, vidíte, aby tam nezůstalo žádný maso na těch blánách, protože ta svíčková je samozřejmě poměrně dost drahá, takže byla by škoda, aby jsme to nechali na těch, jak se říká, na těch flaxách. No, je potřeba si tam trošku s tím práci. Tak ještě tohle. No, tak já myslím, že takhle už by to mohlo stačit. Ještě tadyhle kousek. Tak, to bude dobré. No, teď si takhle vezmu brousek. Radši větší. No, takhle si to hezky osuším do maso. Do prkínku taky samozřejmě. No a začneme kořenit. Tak nejprve sůl, víte, u těchto těch anglicky pečených, jako u rozbífu a třeba i u zvěřiny, která se peče na anglický způsob. Nebo tady samozřejmě u té svíčkové, je potřeba to prostě dobře okořenit. Jo? A vždycky jsem říkal, když už se vám bude zdát, že už je to moc, tak tam ještě trošku přidejte. No. Takže tohle maso prostě musí být okořeněné, jinak to není dobrý. Takže to by byla sůl. Teď tam dám pepř. Taky poměrně hodně. No a teď si ho takhle pomáznu trošku hořčicí. To bude stačit. Nedá se nic dělat, musí se to udělat rukou. Asi je to nejlepší. Ještě trošku. Taky by se tam mohl dát česnek anebo nějaké provencalské bylinky. Ale já myslím, že takhle to je takovej ten český způsob toho a té anglické přípravy. No a ještě si připravím papriku. Tak ještě trošku takhle mleté papriky z jedné strany, z druhé strany. Sladká. Sladká paprika, ano, protože toho pepře už je tam dost. Samozřejmě, pokud by tam chtěl dát někdo chili, tak taky to není špatně, no, ale pak to prostě bude hodně ostrý. Tak, takhle si to, jak se říká, jak to bylo v té pohádce, patláma, patláma. Tak, udělám si tady pořádek, umyju si ruce a začneme opékat. No, už si tady rozpaluju takovou, je to spíš hrnec než pánev. Zatím to rozpaluju na sucho,
aby se to hezky rozjelo. Pak tam přidám trochu oleje a přidám tam to maso. Takže ještě chviličku. Tak, přidám tam olej. To bude stačit. Vidíte, hned se to rozpaluje, no a dám tam prostě celý ten kousek masa. A ze všech stran ho pěkně opeču. Otočím. No, pokračuju ve sekání. No a ještě takhle z těch boků. No a ještě z druhé strany a už to mám ze všech stran. A teď mám troubu nastavenou na 99 stupňů. A do té trouby to dám. Aby se to tam udělalo. No a teď máme dvě možnosti. Buď máte doma takovýhle teploměr, který když tam píchnete, tak vám ukáže teplotu. A já myslím, že pro takovýto domácí vaření na takovýto médium v tom centru, v tom středu, když bude těch 56, tak to bude akorát. No a nebo když to nemáte, tak si můžete vzít vidličku nebo nějaký špíz a píchnete to do toho masa, takhle si označí, já vám to pak ukážu, takhle si označíte, kde teda je kouk, abyste chvilku to tam necháte a pak si takhle líznete k tomu prostředku a když to bude teplý, tak už je to hotový. A dělá se to na těch 99 stupňů proto, protože když to budete dělat pomalu, tak se vám to maso udělá a bude červený nebo růžový od kraje do kraje, přes celý ten řez. Když to budete dělat to rychle, tak to bude sice růžový v prostředku, ale nebude to růžový po krajích. Takže teď musíme počkat, až se to maso udělá. No tak je to tam asi 3/4 hodiny při těch 99 stupních. Já tam takhle píchnu ten teploměr, ale ten neměří teďka. Vytáhnu a dám si ho takhle naprostřed a už je to teplý. Takže teď to zapnu a uvidíme, jestli jsem se nespletl. Tak, hotovo, jdeme ven. No a teď si to maso takhle přendám na nějaký talíř. Přikroju ho obalem a nechám ho tak 10-15 minut odfouknout. No teď tady do toho výpeku si dám takhle trochu protlaku. Kečupu. Kečupu vlastně, no. Tak. Vustru. Tak, nechám to zavařit a pak tam přidáme kousek másla, předsedíme to a bude to hotový. Tak, teď si to předsedím. Vidíte, všechno se mi to krásně odvařilo. Tak, propasíruju. Tak vidíte, ta šťáva, ten výpek už se nám vaří. Tak do toho takhle přidám hezký kousek másla. Stahnu to. Já myslím, že to můžu i vypnout. Ono už se to tam hezky rozpustí. No a podíváme se na to maso. Tak, maso si dám. Naplkím to. Tady tu šťávu, která z toho masa vytekla, si samozřejmě zase dám do té šťávy. No a půjdeme servírovat. No
No a jdeme na to, chvíle pravdy. Krásný. Jeden plátek. Radši slabší. Samozřejmě k tomuhle se asi nejlépe hodí hranolky a nějaký salát. No a teď tady mám tu šťávu s jemněnou máslem. Takže takhle z kraje toho masa to takhle poleju. No a příloha, hranolky, salát, nebo co se komu bude líbit. Anglická svíčková, ať vám chutná.